S novými robotickými vysavači Roomba série 600 od společnosti iRobot můžete vysávat bez hnutí prstu. Nová Roomba série 600 důkladně vysaje vaše koberce, parkety, dlažbu a lino. Roomba vás automaticky zbaví špíny, prachu, pilu, alergenů a zvířecích chlupů. Na celém světě se prodalo více než 8 milionů vysavačů iRobot Roomba. Maximální účinek zajišťuje patentovaný 3stupňový systém úklidu v kombinaci s technologií Aerovac. Rotující boční kartáček čistí prostor podél stěn a v rozích místností. 2 protiběžné kartáče sbírají špínu, chlupy a další nečistoty z podlahy. Podtlakové sání následně odstraní nečistoty a vlasy z kartáčů a uloží je do sběrného koše Aerovac. Optimalizované proudění vzduchu zajistí rovnoměrné rozložení nečistot ve sběrném koši, proto ho nemusíte tak často vysypávat. Díky systému iAdapt značky iRobot přizpůsobuje Roomba svůj pohyb v místnosti téměř 70krát za sekundu. Proto dosahuje až 99% pokrytí čištěné plochy. Roomba navštíví každé místo vaší podlahy několikrát a tím maximalizuje efektivitu úklidu. Roomba vysaje pod nábytkem i okolo něj. Uklidí podél zdí i kolem hran nábytku. Snadno zajede pod postel a vysaje pod závěsy. Roomba používá senzory, které brání jejímu pádu ze schodů. A nezamotá se ani do kabelů či třásní od koberce. Díky technologii Dirt Detect využívá Roomba akustické senzory k rozpoznání silně znečištěných míst, kterým se následně důkladně věnuje. Roomba byla navržena pro vaše pohodlí a dle vašich přání. Stačí stisknout tlačítko Clean a Roomba udělá práci za vás. Roomba se vrací do nabíjecí stanice, aby se dobila mezi jednotlivými uklízecími cykly. Součástí vybraných modelů je virtuální zeď, která dokáže vytvořit neviditelnou bariéru. Funkce načasování úklidu umožňuje nastavit Roombu na úklid až 7krát v týdnu, i když nejste doma. Vysavač iRobot Roomba vysává vaše koberce a podlahy, takže vy nemusíte. Stiskněte jednoduše tlačítko Clean a nechejte robota udělat práci za vás.